No co ode mě chcete slyšet? Co ode mě chcete slyšet? Že tohle byla chyba? Že chcete slyšet, že tohle byla chyba? Protože tohle byla zatracená chyba, člověče! Jsem si včera říkal, kouknu na nový Steam VR hry, třeba tam bude něco zajímavého. Tak jsem zahlídnul tady ten klenot, jo, tak jsem si řekl, jo, tak já to koupím. Zítra to sjedeme, bude to zábava. Člověče, já jsem měl šanci se na to vyspat, jo. A já nevím, jestli jste někdy měli šanci se vyspat na nějaký velký rozhodnutí, ohledně kterého si nejste jistý, jo. Ale já jsem změnil svůj názor za tu noc. Včera jsem si říkal, tohle bude zábava, hele, trošku se zasněme. A dneska jsem tady v zápalu a v závalu studeného potu naplněnej hrůzou, takže... Chcete nějaký vysvětlení? Ne, máte smůlu, žádný vysvětlení nebude. Prostě jsme tady, tohle je svět, ve kterým se nacházíme a tak to prostě je, OK? Kdo to udělal? Všechny vás mám na seznamu, OK? Všichni jste na mém pomyslném seznamu. Bože, a pak neříkejte, že Tomík pro vás nikdy nic nedělá, OK? OK. Neříkejte, že pro vás nikdy nic nedělám, jo? Protože tohle je největší dárek, který jsem vám kdy mohl poskytnout. Víte co, já upřímně to chci vědět co nejmíň, jo. Takže nevím, jestli tyhle knihy jsou něco, čím bych se měl zabývat. Dobře, no. OK, no, tak bohužel to vypadá, že všechno funguje, jak by to fungovat mělo, tak hurá do toho, no. Neříkejte, že pro vás Tomík nikdy nic nedělá. Mod pro přežití, v modu pro přežití musíš jíst jídlo, jinak vyhladovíš a umřeš. OK, paráda. Začátečník, třeba Palma, no, dobře, no. VR obce. OK, víte co, radši na to nesahat, jo? Ne. Oh, bože. To je ono, no. Víte jak v jedné situaci, kdy někdo se cítí jako v nebi, se druhý může cítit jako v pekle? Hádejte, ve který variantě se cítím já teďka. Bože. Jako já vím, jo, Já vím, jo, že vy fanoušci japanimací jste tady se mnou na kanále kolikrát měl nějaký problém. Protože... Já jsem takový ten strašný hnidopich a rád bodám a doubu a dloubu do věcí, co mají rádi ostatní lidi, jenom abych je trošku vytočil, jo. Takže já vím, že jste to se mnou neměli jednoduchý. Takže tady ten můj trest je hodně na pro vás všechny, OK? Doufám, že si to užíváte, vy zvrhlíci, všichni patříte na kříž. Moje, naval. Já hodlám, jo, mimochodem, tahle hra má střelný zbraně, jo, takže já vám jenom, klíč. Takže já jenom chci, abyste si k žádný z těchto vašich kawaii anime waifu nedělali velký citový vztahy, OK?
Glíč, to je pěkný, že je, to jsou věci normálně. No to je pěkný, že mám glíč. Můžeš se přestat teleportovat, jak kdyby nebylo zítřka. Jak otevřu inventář? Zapni survival mod, jasně, může být. To je kontrakt, o čem to mluvíš? Ženská, musíš chvilku počkat, OK? Já tady aktuálně zažívám velkou krizi. Já jsem totiž na screenshotech viděl, no dobře, nemám inventář, no, mně to je jedno. Ježiši Krista. No, co chceš? Tady máš klíč, na. Jak si pomož, prosím tě. Ty to zvládneš, jsi určitě šikovná. Proč jsem ten nejmenší člověk na světě? Jako když máme, ne, pryč. Jako když máme 8 let a mamka schovala sušenky na skříň. Padej, vysmahni odsaď. Vysmahni, fuj. Ok, počkej. Kolik klíčů? Kolik klíčů jeden zatracený člověk potřebuje? Ne, co to mám na sobě, tak... Dobře no, já se nebudu ptát, ok? Čem to mluvíš? Kavajčan, mám další klíček! Jako já jsem nikdy nebyl vzorný křesťan, jo? Já jsem se nikdy před spáním nemodlil. Já jsem nikdy nechodil do toho kostela, už jsem mimochodem zjistil, kde je inventář. Mám ho na pupku. Já jsem nikdy nechodil do toho kostela, jo. Já jsem se nikdy před tím spáním nemodlil. Jako já jsem věděl, že do toho pekla... Nejspíš... Cihla. Já jsem věděl, že do toho pekla stejně nejspíš půjdu, jo. Ale nic ve mně neutvrdilo myšlenku, že skončím v pekle jako tenhle moment, jo. Jestli si pro mě někdo přijde a ukřižuje mě, jo, já mu to nebudu mít ani za zlý. Je. Kavičan, už jsem tady. OK. Jo, mimochodem, překládal jsem Resident Evil, jo. Jestli čekáte překladu tohle braku, jo, tak mám hodně špeků, na který mě můžete aktuálně skočit. Prosím, já jsem si nikdy nepřál Ježíše víc než tenhle moment. Proč ji ta sukně musí plandat? Bože. Já tohle nesnáším, jo. Proč všechny musí vypadat, jako když jim je 5 let? To je tak strašně podivný. Podívejte, mě je 27, mě už bude za chvilku 28, jo. Každý, komu je míň než 26, je v mých očích absolutní mimino, OK? Kde je nějaká nálevna? Bože, ono jich je hodně. Chytej zrůdo. Já si dovedu představit, že pro některý lidi tohle je absolutní nebe normálně. Je tohle nálevna? Coin. Nemám coin. Kdybych měl coin, tak nejsem tady na tomhle uvězněném waifu ostrově. To, že se musím dívat na inventář, je těžký, protože jednak tam je pupek a druhý rak si tahám za kabel. Tak to je moje, pokud to nechcete koupit, OK. Koho musím podplatit? Jo, mimochodem, pokud jste nevěděli, jo, tak tohle je survival simulátor. Což upřímně nikdy jsem neviděl hororovější survival simulátor, jo. Jako můžu vás v těch hrách hodit na kolik ostrovů chtěj, s jakýmakoliv monstrama, jaký chtěj, nic není děsivější než tohle svinstvo. Počkej, ty, jsi malá anime kawaii waifu, OK, ty mě nebudeš učit o kapitalismu. OK, bouchačky. OK, teď se možná někam dostáváme, OK? Kolik? Kolik to koštuje? Máme nějaký prachy? Stojí to 180, OK?
To je jako docela blbý obchod. Hele, vy zatracený waifu z Rudy! Víte, že když máte obchod, tak většinou u těch položek musíte mít cenovku. Jak já mám vědět, kolik to koštuje? 17. Damáš. Já mám stopy. OK. Mimochodem tohle je můj palcát, OK. No, však jenom počkejte. Já si to... Sníst. Jídlo. Já si to všechno vyžeru. Dejte mě nějaký samopál a vy uvidíte. Je nějaká nálevna, kde se můžu totálně střískat. Ježíš, proč jich tady je tolik? Proč jsou na každém kroku? Šutr. Jsem se poněkud jistý, jo, že ten šutr spadl na zem. To nevadí. To vůbec ničemu nevadí, hele. Hele, já jsem myslel, že tohle je super jako hustý waifu ostrov, jo. Já jsem nečekal, že ty waifu tady budou, ty kawaii waifu tady budou pracovat v uranových dolech. Na té, vy z Rudy. Běž ode mě pryč, nepřibližuj se ke mně. Kde je někdo, kdo mě prodá zatracený samopal? Počkej ty z Rudy, já jsem možná na něco přišel. Dostaňte mě sem. Proč je tak těžký najít zbraň, kterou se můžu bránit, protože aktuálně ji potřebuju. Dejte naval tu mušketu, to nevadí, že tady aktuálně jsem vedle gauče. Dej mě tu mušketu. A podívej, jo. Tak. Okay. Ženská, můžete mě říct, jak tady to je, jak tady to má fungovat? Já jsem myslel, že tohle je měšec, ze kterého vytáhnu ty mince, víte? A ono kulový. Nemám prachy někde tady. Počkejte, ženská, já jsem udělal, tady mám strašný brajgl. Nechcete houbu? Nechcete tohlensto? Nechcete lektvar? Já vám to klidně prodám. Provedeme směnej obchod, OK? Možná jsem si měl přečíst ty knížky, co byly tam na začátku. OK, co kdyby jsem místo ty velký muškety vzali prostě malou bouchačku? Ženská, já nevím, jak vám za to mám zaplatit. Bože, kde se... Můžete mě pomoct? Tak očividně vidíte, že váš zákazník má tady velký problém. A velký problém teda mám. To si pište. Nikdy se nic nedalo popsat líp, než velký problém. Tak já si to prostě vezmu, jo. Já budu prostě předpokládat, že jsem si to koupil, OK? Pokud mě chcete zatknout a popravit, tak to znamená, že ukončíte moje trápení a já akorát vyhraju. OK. Teď jak tě nabiju? A sakra. Mojí metody sebeobrany. Potřebuju dvě věci, OK? Nebo potřebuju jednu ze dvou věcí. Buď to potřebuju nabitý kulomet, a nebo potřebuju nějakou nálevnu, kde se můžu střískat do nepříčetná. OK, možná jsme na něco kápli. Nebuď zaseklej, chlape, OK? Možná jsme na něco kápli. Teď mě ještě řekněte, kde seberu tu munici do tohle kvéru a já budu spokojený. Naval to sem. To je moje, OK, nic neviděla. Všechno to je moje, jen tak mezi náma, OK. Pokud tady máme nastanovit nějaký pravidla, tak to jsou takový pravidla, že všechno je moje a nic není vaše. Kanóny, to by se dalo efektivně využít. Krásně dekorovaný prostředí.
Dej to sem, nevím, co to je, ale dej to sem. Proč je to s tou municí tak těžký? Náboj v hlavní, nula. Proč? Jak tenhle problém vyřeším? Co to jsou náboje a kde je najdu? To je tohle to. To je kus zatracenýho dříví? Dřevěný prkno, výborný. Já si spíš připadám, že jsem blbej jako prkno za to, že jsem vůbec se někdy tohle rozhodl podniknout. Ne, odmítám. Odmítám se účastnit takovýhle chuchyláren, OK? Prodat, OK. Hele, co ti můžu prodat? Já ti prodám bordel. Tady máš tohle. Počkej, já tady mám aktuálně židli, OK? Já jsem trošku šoupnout. No, teď se možná někam dostáváme, OK? Vem si tady ten svatý grál. Sakra, jak ti můžu něco prodat? Kam jdeš? Já ti potřebuji něco prodat! Sakra. Zdar. Co když budeme chtít něco prodat? Můžeš je vzít do obchodu, kde kupujou bordel. Nepovídej. Prosím, umři. Počkej. Tady prodávali bouchačky, tak tak logicky by možná mohli prodávat i munici, ne? To je tohle to. Citron, vole. Co je tohle to? Harpuna. Jak můžu prodávat zbraně a nemůžu vedle nich... Víš co, dej mi prostě meč, já vás všechny vykuchám. A nemůžu vedle nich prodávat munici. Mám 59 pí. To znamená, když udělám tohle to, tak mám 51 pí, OK, je to moje, s bohem. Měj se. Ježíši Krista! Ne! Proč jsem kavajanime vajcu? Víte, jak některý lidi mají noční můry, že obleze 1000 pavouků a zahltí je a uduseje? Představte si tu stejnou noční můru, ale s kavají anime waifu a jste v mých... Proč všechny vypadají takhle? A ocitnete se tím pádem v mý kůži. Jsem o všechno přišel. Hele, ženská, já se omlouvám, že jsem se vás pokusil zabít, ale to neznamená, že nechci zpátky moje zboží, OK? To jsou moje věci. Já jsem je pracně zkusil ukrást. A pak jsem se za ně pracně pokusil zaplatit, OK? Vyžadovalo to ode mě extrémní množství úsilí. Tak nechci nic slyšet. Cenný Napoleon anime parte, to je taky vajzlu tohle. No. To je výborný, no. Ani na mě nemluv, nekoukej se na mě! Jdeme. Jsem ochotnej tě tolerovat, ale jdeme. Ukaž mě, jak můžu přežít v tomhle krutém světě, OK? Mezitím, co já se tady vymotám, počkej, já jsem si vymotat ze svých VR kabelů. To je taky, vole, ženský, furt to někam spěchá. Tak proč to hážeš sem? Ženská, mě není 7 let jako tobě. Já už ty klouby nemám nejmladší. Koupit zbraně, jo. Hele, já myslím, že vyzbrojený už jsem dost, nepřijde ti to? Já bych spíš potřeboval munici. Jako tady jsou mince, jo. A jako... Víš, bych potřeboval nějakou svítilnu. To se bodám vlastní tou? Ne, co je, co se děje, proč umírám? Napíš se, vole. Pi? Proč umíráš? Blbče. Jídlo 1.
Můžeš se přestat točit, jak hovno v trávě! Město! Město! OK, OK. OK, další věc na seznamu je naučí se krást jídlo, chápu. To je moje mimochodem, OK. Jsem prvně myslel, že se bodám vlastní mušketou. To je moje, to je taky... Běž pryč, zrůdo. Jak to vypiju? Jak to vypiju? Proč je tak těžký pít? Bože. Dej mě tohle z toho, OK? Je to dlouhý, takže se tím zrůdám s tím nemusím přibližovat. Aktuálně mám 51 pejí. Aktuálně mám 109 pejí, OK, děkuju. Tohle se začíná vymykat kontrole. Jako ono to nikdy v kontrole nebylo, jo, ale začíná se to vymykat poněkud rychle. Hotovo, padej. Padej, pekelná zrůdo, řekni mi kam dál. Proč zase, já zase umírám! Moje kamají waifu, pomož mě! Počkej, já musím sníst ten citron. Proč je tak těžký jíst? Kdo mě střelil? Střelila, já si, to je ono. Vole. Proto nikdy nevěřte těmhle zrůdám. Nemám na co se zeptat, s bohem, padej. Vysmahni, nikdy už tě nechci vidět. OK, jsem vyzbrojený. Mám dvě bouchačky. Hej, pojď sem! Já ti chci zabodnout. Mám dvě bouchačky a žádnou munici. Co víc člověk potřebuje? Vypadám si jako, že tady jsem proti znační přesile. Nemám nejmenší ponětí, jak to vypít, jo? Jen tak mezi náma. Já nechci tohle, já to ne... Co já mám dělat? Se vším tímhle hrampádím. OK, zdá se to, že se hra neuložila, takže hele, přeskočíme úvodní příběh. Nechci žádný survival mod. Kenitira. Šoupněte mě tam. Je! Yeah! OK. Děkuju. Mimochodem, rozhodl jsem se, že u téhle hry budu sedět a nebudu v ní stát. Protože tahle hra si nezaslouží moje úsilí, OK? Jenom počkejte. Jenom počkejte, dej to tam, zavři to, počkej. Ne, že všechno vysypeš, ty pitomče. OK. Počkejte, já musím odvrátit větrák, aby to neznělo, jakože tady jedeme v zimě. Jakože tady v zimě ližu. Ne, to nevadí, že to, co říkám, nedává smysl. Dej to sem. OK. Dej to sem. Já se můžu tady někde schovat a připravit moje ďábelský plány. Proč jsou bloudi? Proč tady je 5 metrů pouště? A zatím jsou normálně travnatý kopce, o čem to mluvíš, OK? OK. Ne! OK, tak tohle provedeme tady, no, není problém. OK, tohle je mnohem lepší. Můj problém, na který narážím, je, že jsem někde ztratil. Mimochodem krásná textura. Nemluv na mě, mám bouchačku. Sice jsem k ní ztratil zásobník, ale mám bouchačku, OK? Jestli si myslíte, že já nebudu mít svoji pomstu, jo, tak to si šeredně pletete. Já to klidně udělám tady na místě. OK, dej sem tohle z toho. Je to nabitý? Vypadá to tak. Co ty náboje tady? Neber celou tu... Trotle, neber celou tu... To je můj samopal, běžte ode mě pryč. OK. OK, někam se konečně dostáváme. Jak může někdo bydlet v takovémhle zapadákově? A proč to jsou samý 12-letý anime holky? A já nechci slyšet, OK. Já nechci slyšet, že jim není 12, že ve skutečnosti
To jsou 1000 let starý draci, jo, který jako nějakou tady žumbaj magii se dokážou přetvořit na 12-letý anime holky v šatech, jo, žádný takový, ok? Já nejsem včerejší, nemyslete si, že jsem včerejší, ok? Nemyslete si, že jsem včerejší. Tak ještě ten raketomet, no. Tak ještě ten raketomet a bude to dobrý, no. Ano. Takhle, takhle ve hře, kdy máte městečko plný vašich anime kawaii waifu. Přesně to, co očekávám, je, že na stropě nějakýho balkonku, nějakýho baráku najdu... Nekoukej, nečum na mě. Pady. Jen hezky běžte. Poslední, co čekám, že tam najdu, je zatracená raketa do nějakýho izraelského raketometu. O čem to mluvíš? Ty zbraně se ovládají dobře, no. Běž, vole. Ty zbraně se ovládají dobře, no. Nevšimejte si toho maniaka, který se tady očividně hraje se svým nabitým samopalem. Jen se hezky kráčejte. Kráčejte dál. Seriózně, po dnešku normálně, já každou neděli půjdu do kostela. Nová série na kanále, Tomík chodí do kostela a modlí se. Běž, ok? Běž. Nepřibližuj se ke mně, nepřibližuj se. No tak jo, no. Tahle cesta má bohužel jenom jedno východisko. Ah! Uteč! Ah! Proč vás je milion? Proč to nestřílí? OK, já se omlouvám. Kde je ten náboj? Tady, já mám ještě jeden náboj. Ještě všechno neskončilo, ještě mám jeden náboj. Ne, to je můj náboj, ok, to je můj náboj, je můj. Dej to sem, ok. Tak. No, to je ono, ok, jeden stačí. Jeden náboj stačí. Jeden náboj je víc jak dost. No co no, když je nemůžeš porazit, tak se k ním přidej!